Dobrý den, vítám vás u svého nového pořadu Blikanec Tomáše Řepky, ve kterém budeme každý týden rozebírat zásadní témata českého, ale i zahraničního fotbalu s hvězdami a hráči, kteří ví, o čem mluví, ale hlavně nebojí se ostře vyjádřit. Mým prvním hostem je legenda, idol všech, velký bombardák, a hlavně to je člověk, kterýho si strašně moc vážím a má můj velký respekt. Tomáš Skuhravý. Hráč legendárních klubů Sparta Praha, FC Janov, Sporting Lisabon i Viktorie Žižkov. Střelec 5 gólů na mistrovství světa 90. Fotbalista roku 91, 49 reprezentačních startů a 17 branek. Legenda nejen italského fotbalu a kdysi i král ložnic těch nejkrásnějších holek nejen u nás. Tomáš Bomber Skuhravý. Ano, je to tak. Mým dnešním hostem je Tomáš Skuhravý. Vraťme se k roku 90. Já se ti přiznám jedné věci. Já byl v té době malý, mladý kluk a ty jsi byl můj velký idol. Jak vzpomínáš na tu dobu? Byla to krásná doba, my jsme měli super partu. Vtáhli jsme tam za jeden pro vás, byla super kabina. To, co říkám já, pokud je kabina, tak se nebojíš nikoho hrát proti komu. A tohle bylo vždycky ve Spartě, že jo? Ale na to mistrovství prostě tam se to ukázalo. Pro mě to bylo prakticky startovací rampa. Dostat se do velkého fotbalu. Z každé země, ať je to z Argentiny, z Brazílie, z Německa, z Holandska v té době, byli každý 3 cizinci a byli jenom 3 cizinci, takže byli nejlepší fotbalisti světa. A když jsem se tam šel poprvé, říkám, co já jsem budu dělat. A hlavně my jsme měli ještě, já si pamatuju ještě za svý doby, když jsem odcházel ven do Itálie, měl jsem to štěstí jako ty, tak vlastně v té době mohli hrát jenom 3 cizinci, ano. Co se týká extrakomunitáry, který vlastně nepatřili do té Evropské unie, tudíž vím, jak to bylo těžký. Bylo to těžký. A jak to říkám já, ale ono to těžký dneska, jako tady si myslí, že máme fotbalisty, hele, před 2-3 rokama odešlo 8 fotbalistů ven a za půl roku se jich 8 vrátilo, jako tam nečekají. Potom tam byli hráči, ať to je to Maradona, Mateus, Klinsmann, Brehme, byli hráči nejlepší hráči světa, Van Basten, Rijkaard, Gullit, to byli neskuteční fotbalisti. A když jsem hrál poprvé proti Neapoli, hrál jsem Maradonu, kdy hráli titul, jsem prvních 20 minut nemohl hrát, koukal jsem jenom na něj. Jasně, až takhle prostě, na něj chtěl šáhnout. Jestli to je pravda vůbec. Jestli to je pravda, jestli to je takový fenomén, a pak je takový fenomén. Prostě to by, dneska ho srovnávají s Messi nebo s Ronaldem, ale ty mu nesahají tomu ani pokotník. Já vím, ty jsi byl v té době velký fenomén a držel si to spoustu let, protože dát 5 gólů na mistrovství světa, a tohle mi připomněl Honza Berg a já pak jsem to ani nevěděl. Do italské ligy, kde vlastně v té době to byla nejlepší liga světa, kde si odehrál 5 let, seděl si tam 70 gólů, spoustu zápasů si odehrál, tuším 170 zápasů za Janov, FC Janov. To přeci byla, to bylo něco fenomenálního. No já jsem byl vyhlášený teď před 5 lety, to bylo, jsem byl vyhlášen hráč 4000 letí. Jsem pořád nejlepší střelec se 62 gólami, jsem nejlepší střelec Janova jako z cizinců vůbec, z hráčů, kteří hráli v Janově. Akorát měl šanci Milítovin, že skončil, že jo, a dal o góla méně, takže... Já vím. Je to krásný a hlavně, když člověk, když tam přijede, já, co říkám já, než to nás... Idol, modla. Přesně tak, ale tam tě znají už o tří let kluci a to jsem nikdy nepochopil. Musím se zeptat, protože ty jako velký Spartan, velký srdcař, jo. Stejně jako já. A to mě teď bolí a krvácí. To jsem chtěl říct. Prosím tě, řekni mi jednu věc. Co by se muselo stát, nebo co se musí stát, aby Sparta byla zase ta železná, jako si pamatuješ ty? Dát prostor těm mladým. My jsme Česká republika, my nebudeme nikdy jako Barcelona. Jako Real Madrid bohužel, ale určitě prezidenta mají super businessman, to můžu říct, ale ten fotbal, to nikdo o něm nemůže říct, asi 13 let není v Champions League a 5, teď jsme se o tom bavili chvíli, 5 let už to není náhoda. A hlavně mi vadí, že v té Spartě nejsou Spartani. Jsou to pana prezidenta Třetinského, jsou to jeho peníze, si s nima dělá, co chce, ale nehazarduje ve zvolené Sparty. Takže kdyby tě teďka oslovila Sparta, co by se muselo stát, abys tam šel, nebo zvažoval tu nabídku, šel bys tam? Určitě bych to zvažoval, určitě bych to, ale za určitých podmínek. A ty jsou kde jaký? Bych se odklopit se zdravejma lidma pro fotbal a vychovávat ty mladí. I tak se dá čempion zhrát. Chápu to správně, Tome, že jak se říká lidově, ryba vždycky smrdí od hlavy.
Takže největší problém teda Sparty je, jak předpokládáme, a já si to myslím do dnešního dne, ano. Je asi... V tomhle si asi pan Křetínský protiřečí, jako určitý lidi, který vyhodím, nemůžu vzít zpátky. Vy jsi pan Šťastný. Vy jsi pan Šťastný, trenéra, a dneska mu dám ještě větší pravomoc. Tak jsme se vrátili zase o 3-4 roky dozadu. Tam neděláme krok dopředu. Já vím, že je dneska moderní, ano, ten trenér, který má určitou, ano, když určitá strategie, že se vytvoří, ale musí to být dlouholetá spolupráce, ten trenér za 3,5 roku tam neudělá žádnou. Já vím, že ta doba tady není. Není. Ale ty tady měl, to tady taky nemá pan Křetínský, tady už je 5 let. Přesně pět tak. Let. Přesně za těch 5 let už mohl vybudovat toho trenéra Spartěňana, který ho mohl vybudovat celý mužstvo. Ale hlavně doba hájení ve Spartě neexistuje, jak pro hráče, tak pro trenéry. Já si myslím, že tenhle ten klub je natolik na výši a takový velkoklub to je, že tam ani ten prostor té doby hájení není. Já jsem vždycky tu Spartu takhle vnímal, jo? Že do Sparty, že Spartu si každý musel zasloužit a do Sparty šel jenom vyvolený. Jo? Tome, podle tebe, kdo je nejvíc přeceňovaný hráč v České lize? Teď to dokázal pan Křetínský. Se vrátil Kadlec. Za 70 milionů. Klobouk dolů. Vrátíme se k roku 96, kdy vlastně byl to rok pro tebe možná trošku zásadní. Určitě. Možná takový ten v buzovkách finálový, že si vlastně končil s kariérou v 31 letech, ano. Nepletu se. Ano, pomínám si na jednu historku, kterou my dva jsme zažili v Národním ústavu, kdy jsme vykopali postup na mistrovství Evropy do Anglie v 96. Ano. A nás dva nevzali. Pamatuji si tu historku? Pamatuju. Já jsem se chtěl zeptat, jak si tu dobu dával, jak si to všechno zkousával, protože vím, že jsi měl spoustu zranění, měl jsi velký problémy s kolenem. Jaká to byla pro tebe doba? Tak bylo to určitě, když jsem viděl, že některý hráči tam měli jenom jakoby za zásluhy. To víme oba dva, tak už mě to mrzelo, ale prostě byli u tohohle fotbalu takový lidi, kde se dělali jiný zájmy, takže došlo na jinýho, že jo. A já jsem člověk takový, který řekne svůj názor a stojí si za ním. Jsem člověk, který by skákal šipky. Nechci být zprostý. Jasně, víme kam. Ale jsem prostě, a to se tady odsuzuje a se špatně poslouchá asi. Tak některý ty lidi by si to měli naučit taky. No. Já si tu dobu pamatuju, vím, že tam hrálo velkou roli i co se týká ze zádu hrálo, trošku tlačili agenti, nebudu je jmenovat. Já jsem na to třeba dojel a dojel jsem taky na svoji chybu, že jsem dostal červenou kartu v 21. Vím, že ta doba byla velmi těžká. Ty jsi vlastně končil 96. na Viktorce Žižkov, je to tak? Já jsem končil na Slávii. Na Slávii. A to ano. Mi uteklo, já jsem to možná vytěsnil, protože to byla Slávie Praha. Na Slávii jsem končil, já jsem ještě trénoval za pana Cipra, ještě jsem trénoval 2 měsíce potom na Slávii. Dva měsíce na Slávii a tam mi bylo řečeno, od toho prezidenta v té době mi bylo řečeno, urovnejte si vztahy s panem Paskou. Potom to tady můžete zůstat. Takže jsem si zbalil svoji tašku a odešel jsem. Právě začíná mistrovství světa ve fotbale v Rusku. Kdyby jsme byli trenéři, měli tu moc a mohli jsme postavit tým národního týmu, našeho národního týmu, který bohužel se neprobojoval na mistrovství světa, řekni mi tvoje typy. Ideální sestava? Ideální sestava, ano. Tak to řeknu hned. Ideální sestava. Je? Tak mi ideální sestava 90. roku. Samozřejmě to tomu... Jenže to bychom museli ale hrát ten pěší fotbal. Nebo ten stolní. Jaký tým by si byl schopen dneska postavit? Nebo jestli by vůbec byli jsme schopni postavit tým, který by adekvátně reprezentoval tuto zemi na mistrovství světa? To by bylo těžký. Tak pro mě by tam v první řadě určitě hrál roli. Musel by prodloužit, nesměl by skončit. Tomáš Rosický, ano. Protože já ti to Milan Baroš druhý, který to dokázal teď Ostravě a jde příkladem vším, který mu skládám klobouk a klobouk dolů před ním, jakým srdcem se byl prostě o to a zachraňovat prostě Ostravu. Můj vzor. Musel by se vrátit do brány, předpokládám, Petr Čech? Přesně tak. No ale určitě. jsou vzadu. Je těžký dneska už. Je těžký, bavím se, já tě to s Petrem Radou. No tak řepky už nemáme, že jo? Ale takovýho člověka potřebuješ taky, takový lidi potřebuješ a ono to je dneska těžký, jako dneska chybí mladý a já se ptám, kde ti mladí jsou. Takže to chápu správně, Tome, ty jsi mi na to ještě pořád neodpověděl, takže bys nebyl schopen dneska postavit mančaft. Nebyl. Aby se dneska dalo šanci v nároďáku z druhých lig. To asi nejde. To nejde. Za nás neexistovalo. To nejde, já vím. Kdo tak, vyhraje letošní mistrovství světa? Já mám svůj tip, já ti ho pak řeknu, ale řekni mi, mě zajímá tvůj tip. Můj tip?
můj typ jsou Brazilci, ale podle mě tam bude překvapení, můžou překvapit Kolumbijci. Já mám teda Němce s dovolením. A tak Němci hráli vždycky prim, ty hráli mezi čtyřma postupy. V záloze mám Francouze. Jo. Francouzi mladý manšaft určitě, Belgičani. Belgičani taky, ale já asi se přikloním k té buldočině, takovým tomu stylu německému. Já si myslím, že to vyhraje dneska někdo z Jižní Ameriky. Ty jsi se stáhnul úplně z veřejného života. Vím, že v té době, kdy jsi byl úplně na té nejvyšší výši, tak bulvár se kolem tebe motal, měli o tebe velký zájem. Jak to teďko dáváš, že prostě tě nikde není vidět? Tak no to si člověk zvykne rychle, na to si člověk, dá se říct, tady v Čechách, jak se říká, úspěch se neuznává, neodpouští, takže je to lepší chránit si tím rodinu a chránit si tím i sebe. Právě jsem se dozvěděl, jsem si pročítal pár věcí ohledně tvý osoby, tak jsem se normálně dozvěděl. A jednu zajímavou věc, teda je to opravdu velmi zajímavá, ty jsi normálně houbař, protože já si nedokážu představit velkého bombardáka, idol všech žen, idol všech fanoušků fotbalových, jak chodí po lese, vohnutej a sbírá houby. To mi vysvětli. To je už od dětství, teda byl myslivec, takže mě bral do lesa, sbírali se houby, miluju. Miluju smaženici, miluju houby, saláty, všechno miluju, takže a to už jsem chodil v Itálii. Co ty a ženský a auťáky, to by mě zajímalo, protože jsem si taky nějaký věci přečet. Tak jako člověk byl mladý, ta sláva přišla a to ne, že chtěl dělat frajera, ale prostě ho to bavilo, moderní auta, nový auta. Vím, o čem mluvíš. Hezký ženský, jako určitě jako člověk, když byl mladý, tak si to musel projít každý. A myslím si, že si to projde každý fotbalista. Akorát to záleží vždycky na klubu. Berlusconi třeba, prováděli se tam daleko horší věci, ale ten klub si to ochránil a nepustilo se nic víc z kabiny. Ta profesionalita v Itálii je úplně jiná. Tady určitý lidi donášeli bulváru a bulvár česká to potom povaha. Potom to bulvár zkresloval, že jo? Tím pádem by mě zajímalo, jaká největší nepravda o tobě byla napsána a byla vyslovena. To nejde říct taková nepravda, jak bych řekl nepravda. Něco na tom bylo trošku pravdy, ale potom to bylo už takové, že mě mají zavřít na 8 let a takovéhle věci. A tam to bylo úplně jinak. Jako třeba tato byla zrovna nepravda, že jsem měl být zavřený. 24 hodin zavřený, byl jsem tam 2-3 hodinky, že jo? Byl jsem u výslechu. Pustili mě hry domů a tady už je, že jste zavřený a že půjdete do basy a takový. Musím na sebe prásknout taky, jsem to zažil taky v Anglii, já byl taky zavřený 24 hodin, takže vím asi, o čem mluvíš, ale tady se o tom paradoxně vůbec skoro nepsalo, nikdo to nevěděl. Ale jak jsi říkal ty přesně, je to o tom, že ten klub si to umí obhájit, ten klub si to umí ošetřit. Tomiku, spekulovalo se taky o těch, když se vrátíme k tomu bulváru a k těm krásným ženám. Ono se spekulovalo hodně o Petře Faltýnový, o Aleně Šaredový. A věřím tomu, že i v Itálii byla nějaká ta velká celebrita z krásných žen. Co je na tom pravdy? Ale tak pravda to je, známě nebo přímo známě, tak se ví o Itálii, že to je Itálie země módy. Takže všechny tyhle modelky do Itálie jezdili a my fotbalisti, kteří jsme se setkávali na to, nebo byli jsme zvaní ať na tyhle přehlídky nebo něco, tak se poznal ty holky, nebo si s nimi dal drink, prostě šel si s nimi na diskotéku. Ano. Bavilo se jako všichni fotbalisti, šli fotbalisti, šli modelky, takže se šla Sparta a když to řeknu jednoduše, šlo se pařit. Já si myslím, že ty hezký ženský patří k tomu hokeji a fotbalu patří. Tomiku, takže navážu, prosím tě, teda když se bavíme o těch krásných ženských, tvoje žena života, mi řekni. Tak musím říct, do první ženský, do který jsem byl zamilovaný, byla moje manželka. Prožil jsem s ní krásných 17 let. Nemůžu a nebudu, nikdy jsem to neudělal a neudělám to. Nebudu, prosím, a když jsem se rozvedl, nebudu tyhle ženy pomlouvat, nebudu nic, ode mě nikdy neuslyšíte a neuslyšel nikdo. Moje, mám i ženskou života, ale to budu chránit, jak to říkám. A patří k tomu určitě děti. Rozumím. I byl čas, kdy jsme spolu nějak nevycházeli, ale teď hlavně se starší dcerou hodně komunikujeme a každý den si 4x5 voláme, řešíme věci a je to krásný. Napravilo se to všecko a napravilo a můžu říct, že jsem na ně hrdý, na obě dvě a
Ženskou života mám, ale to si nechám pro sebe. Takže jsi zamilovaný teda? Jsem. A hodně. Hodně. Mm-hmm. Každý můj host v mým pořadu Blikanec dostane zásadní otázku. Na tělo, dá se říct. Mm-hmm. Co ti, Tome, na mě nejvíc vadilo? Mně? Mně to vadí teď, že to řešíš přes média. Tohle ale nikdy mi nic na tobě na hřišti nevadilo. Nevadilo. Byl jsi správnej srdcař a takovýhle museli být. Takovýhle jsme na tom hřišti potřebovali. Takže se ti nelíbí jakoby ty kauzy, který se točí kolem mě. To se ti nelíbí. To se mi nelíbí. Děkuju za upřímnost. A poslední věc, Tome, co tě teďka naplňuje? Co teďko děláš? Co je tvůj opravdu náplň života? Co tě baví? Kde bychom tě mohli vidět? Kde tě můžeme potkat? Tak uvidět mě teď určitě můžete do léta, že můžeme vidět s Honzou Bergem, s naším starou gardou, co jezdíme taky tady po Čechách a hlavně věnuju se mládeží. Založili jsme už další dobu Real Vyčince pod lavičkou Janova a věnujeme se mládeží, výchovu mládeží, spolupracujeme s italskýma jakoby manšaftama, je to Sudine, s dalšíma a jezdím jednou ročně, dvakrát ročně jezdím do Ameriky dělat kempy. Super. Takže Tomiku, já ti chci popřát všechno nej, aby ti všechno dopadlo tak, jak si přeješ. Jsem strašně šťastný, že jsi přijal moje pozvání do mýho pořadu. Strašně si tě vážím a moc krát děkuju. Já děkuju vám za pozvání.